Tak opraveno, funguje. Ještě půjdu odrušnit radiátory, potom zkontroluji tlak, když tak dopustím. Čerpadlo je nové, půl kotle je nové, nového. Tady vidět vyměněný ventil. Pojistný, nikde to neteče, jako není to moc dobře vyřešené, je tam ostrá hrana pro náběh na okroužek, takže si člověk dávat pozor, aby ho nepoškodil při té montáži. Kameru, teda světlo, to nebude. Kamínek hoří. Kubíky a těžké dolary mizí z našich peněženek. Tak jo, to je dneska vše prozatím.